Vítám vás u dalšího dílu z Atlasu plemen. Představím vám jednoho ze španělů, anglického Springle španěla. Psy typu španěl patří mezi nejstarší lovecká plemena. Podobně vypadající psy můžete vidět už na obrazech ze 16. a či 17. století. O anglickém Springle španělovi můžeme mluvit v superlativech. Tento středně velký pes je nejen skvělý lovecký pes, ale také vynikající společník. Vyniká milou, přátelskou, bezkonfliktní povahou. Je to laskavý pes, který nebývá dominantní, rychle a rád se učí, ochotně se přizpůsobuje životnímu stylu svého pána a proto ho lze doporučit i začínajícím chovatelům. Tento pes miluje vodu a neváhá do ní skočit, kdykoliv k tomu má příležitost. Jeho původním úkolem bylo plašit ptáky a přinášet zastřelenou zvěř. Doma se chová klidně, ale venku na procházkách dává volný průchod svému temperamentu a podnikavosti. Lze říci, že anglický Springer Španěl je spojením klidného domácího přítele a aktivního outdoorového psa, který svého pána na každém kroku ochotně doprovází. Co se týče jejich srsti, srst je polodlouhá, ale není náročná na úpravu. Dokáže to opravdu každý, Stačí si k tomu pořídit pár dobrých pomůcek a e, opravdu nebát se je upravit. Upravují se tak, e, že se jim stříhají uši. E, stříhání uší znamená, že se holí do jedné třetiny jak zevnitř, tak zvenku, aby lépe větrali. E, zabrání se různým problémům, které ale nejsou u tohoto plemene až tak velkým pravidlem. Co se týče srsti na zádech, stačí trimovací hrabičky a pravidelně srst vyčesávat. Ještě se jim holí pod krkem, vynikne jim hla, jejich krásná, elegantní hlava. Důležité je vystřihávání tlapek, aby se jim nechytali do mezi prsty osiny. A různé semínka, které potom dělají opravdu problémy. Musí se počítat, že po procházce je potřeba taková důkladnější očistá. On miluje vodu v zimě, v létě, když mrzne, takže studená voda mu nevadí. Rozhodně se nemusíte bát, že nastydne, to je další věc. Ten Springer je velmi robustní a poměrně velice zdravý. On, co se týče nemocí, tak v podstatě nic neznáme. Samozřejmě je to pořád živý tvor, takže se vyskytnou může cokoliv. Asi největší předností je jeho skvělý nos, který je opravdu na úrovni opravdu těch nejlepších psů. Používá se teda jak při záchranářině, tak myslivosti, ale dále nosework. A pokud přiletíte třeba do Anglie, jsou vidět na letištích anglický Springer Španěl jako služební psi. V Anglii se používá, je používá policie. Není to na obrany, tam se opravdu nehodí, ale používají se hlavně pro pachové práce. Možná jste si všimli, že se dříve špringrům kupíroval ocas, což už sále dnes neděje. Díky své schopnosti se dobře učit a ochotě pracovat pro svého pána je anglický Spring španěl skvělým adeptem pro mnoho různých psích sportů. Přátelská a bezkonfliktní povaha umožňuje chovat špringra společně s jinými psy. Na agresivní chování a pevné zdraví ale neplatí, pokud si vezmete psa bez průkazu původu. Víte, jaký jsou ještě jiní španělové? Přidejte nám do komentáře fotky vašich anglických o španělů a napište nám, jaký psí sport s nimi děláte. Tlapku na to!